nohy, ale musíme to vždy zvažovat v celkových souvislostech i osoby a osobnosti pacienta. Pokud prostudujeme odbornou literaturu, najdeme mnoho indikačních schémat a algoritmů řešení návodu operací. Podle mého názoru by pro nás měly být ponaučením, inspirací, ale to nejdůležitější podle mého názoru je a jsou vlastní dojmy a zkušenosti, které nabídou při posunu na učební křivce. Naše varianta řešení staví na těchto základních postulátech. Hybnost. Korekcí, respektive operací korigujeme vadu při maximálně zachované biomechanicky funkční kloubu. Ztráta hybnosti je pro mě příliš velká cena za korekci deformity. Artrodézu primárně neindikuji, slouží pouze jako záchranná operace. Nedělejme pouze železářství. Myslím si, že někdy méně je více a že to platí i pro náš operační obor. A s tím souvisí samozřejmě otázka ceny. Proč, obrazně řečeno, jezdit lesní cestou jenom nejdražším Mercedesem? Asi 10 let používám instrumentárium samokompresní šroubku od firmy Johnson, designované profesorem Barukem, dnes tedy aktuálně Astrid šroubky od Zimmeru, a konstatuji, že jedním typem šroubku jsem schopen operovat vše na první paprsku nohy. Není to jenom o osteosyntetických materiálech a implantátech, samozřejmě taky záleží na rukopisu operování, tak jak se chováme k měkkým tkáním, tak jak se chováme ke kůži a zdůrazňuji protekci cévního zásobení. Indikace v operaci je samozřejmě jeden z nejdůležitějších, zdaleka nejediný, ale jeden z nejdůležitějších faktorů je délka intermetarzálního úhlu. Je obecně známo, že se zvyšujícím se intermetarzálním úhlem lokalizujeme osteotomii poněkud proximálně, protože má větší potenciál korekce a menší riziko valvizace. Tedy v skupině pacientů s úhlem Imazova do 11 stupňů používám Silverovou operaci, eventuálně Akina, eventuálně kombinaci obou. Tedy toto je předoperační nález, klinický nález a rentgenologický nález, který může někdy při operaci vypadat takto. Obsah burzy může být i takovýto kaseózní, bizarní. Provedena burzektomie, snesení pseudoexostózy, výsledný stav po operaci. Zde opět lehký nález, který byl řešen Akinovou osteotomí, to znamená vypnutí klínu z baze základního článku palce, fixace jedním samokompresním šroubkem, pooperační nález. Největší skupinu pacientů, které jsou právě v hodnotách IMA mezi zhruba 12 a 20 stupňů, k řešení této deformity používám L-chevron osteotomii. L-chevron proto, že to není klasická chevron osteotomie do Včka, ale že je delší plantární raménko, což zvyšuje a umožňuje lepší kontakt kostí, lepší stabilitu i pro osteosyntézu a pro hojení. Proč ne scarf? No, protože scarfy není zapotřebí, protože úplně stejné korekce dosáhnu L-chevron osteotomii z menšího, z méně invazivního přístupu. Pro příklad, takže tady jenom je důkaz, že samozřejmě scarfa jsem si taky vyzkoušel, předoperační nález a pooperační nález, který byl řešen osteotomii designu scarf. Ale tady je ten rozdíl. Z L-chevrona, a zdůraznuju ne vždy, ale u dámské gracilní nožky mi v podstatě stačí 5 cm přístup, dosáhnu stejné korekce, stejné stability a za použití jednoho šroubku. Další, takový klasický, typický předoperační nález, upozorňuji na dislokované sezamské půstky, tak jak zdůraznil pan primář Ping. Laterální rýz dělám vždy ze samostatné incize v perivním intermetatarzálním prostoru a spočívá v odetnutí, trošku bojuju s ukazovátkem, spočívá v uvolnění závesného aparátu laterální sezamské půstky plus odetnutí úkonu adduktorů. Obvykle přidávám i drobnou podélnou kapsulotomii. Z mediálního přístupu
Sneseme pseudoexostózu a zdůrazňuji protekci cévního zásobení hlavice, která je mimořádně důležitá. Potom provedeme L-chevron osteotomii, kterou fixujeme v adekvátním postavení jedním astrid šroubkem. Sneseme přebývající fragment a tak to vypadá výsledek po operaci, klinicky a na rentgenovém nálezu, včetně repozice sezamských kůstek. Tady je další nález, který byl řešen distální L-chevron osteotomí a zde v kombinaci s akinovou osteotomí. Další ukázka kombinovaného výkonu, kde byl řešen hallux valgus, osteotomí distální a akinovou, plus ještě tady byla operace pro bunionete, chevron osteotomie fixovaná jedním twist-off šroubkem. Kombinované výkony, to znamená, jako je tento nález komplexní postižení přednoží, řešeno L-chevron osteotomí plus operací zkracovací horizontální osteotomii podle Weila plus korekce kladívkového testu posta. Podobný příklad kombinovaného postižení nový hallux valgus a metatarzalgie, které lze řešit kombinovaným výkonem, opět distální osteotomí, akinovou osteotomí a není problém kombinovat s operací podle Wolfa. V případech intermetatarzálního úhlu nad 20 stupňů distální či diafizární osteotomie podle mého názoru nestačí a je nutná osteotomie proximální. Tady je nález, kde je výrazný intermetatarzální úhel, který byl právě řešen proximální osteotomí, a to Chouarovou osteotomí šikmou plus akinovou osteotomí, takže výsledný nález vypadá takto, to znamená proximální osteotomie, akin, to je 6 týdnů po operaci. Další výrazná deformita, kombinované postižení přednoží, to znamená výrazný intermetatarzální úhel, který byl korigován proximální osteotomí, akinovou osteotomí a v tomto případě pro metatarzalgie i Weilovou operací metatarzu. Tohle je nález po zvojení. Brandes-Sclerovou resekční artroplastiku primárně nepoužívám, protože si myslím, že znehodnotí kloub. Někteří autoři dokonce hovoří o funkční amputaci kloubu. Já jim dávám za pravdu, protože často se setkávám s takovýmito výsledky, kdy po mnoha letech dochází k revalgizaci palce, palec nepřiléhá podložce, to znamená nepodílí se na přenesení váhy, dochází k sekundárním metatarzalgím, otlakům, revalgizaci. Tuto operaci mám indikovanou, respektive mám rezervovanou pouze ve velice úzkém indikačním užití, a to pro opravdu velmi staré lidi. Velmi staré lidi s velmi deformovaným a degenerativně zničeným kloubem, ovšem ty velmi staří lidé obvykle se nenechají operovat, řeknou, že už jim to nestojí za to. Takže tady mám vzácný příklad, je to trošku možná hůř vidět deformity. To je 80letý muž, který chtěl tuto deformitu řešit, kterou tedy jsme vyřešili Brandes-Sclerovou resekční artroplastikou, zde v kombinaci s operací podle posta prolongací extenzoru, takže předoperační nález, pooperační nález. Artrodezu, jak jsem řekl, primárně nepoužívám, ale může se stát, jako v tomto případě, kdy po operaci distální osteotomie, akinové osteotomii, až dlouho v pooperačním průběhu došlo k disbalanci k nějakým tkáním takto škaredému hallux valgus, který jsem se rozhodl řešit dézou, zde i pro sekundární metatarzalgie vzhledem k vzorci metatarzový zkracovací osteotomii podle Weila. Dámy a pánové, děkuji vám za pozornost. Podle programu